to mé narozeniny, to číslo je krásný, 37, není ani kulatý, jasně, ale je výjimečný, 37. Protože jsi se dožil dalšího vlastně. Ano, roku. Je pro tebe každé dožití dalšího se léta výjimečné. No je, každý den, každý probuzení je vlastně malý zázrak. Takže samozřejmě. Kdo na tebe dneska tak první skočil a popřál? Já nevím, jestli je to publikovatelný úplně. Myslím, že to byly děti, byla to Tamarka, jo? Nebyla, no, byla to Tamarka. Co pak ti dala? Dala. Já jsem to čekala, že si naběhnu. Promiň. Tak to jsme na krásný probuzení. Ano, ano. A děti potom? Ty jsou, ty následujou. Ne, pak, protože děti nám, my máme naštěstí školu, kde stávají až na 9. do školy, takže oni si přispějí, tak pak přispěchali a dali jsme si krásnou snídaní, ta Marka přichystala nádhernou snídaní a bylo to takový moc hezký probuzení dneska. Tomášovi popřála přímo na place Eva Burešová a kdo byl dalším z gratulantů, byl to kolega a kamarád ze ZOO Šimon Bylina, ve kterém našel Tomáš, jak sám říká, dalšího opravdového přítele. Ne, Šimon ten mi ještě teda nepopřál, musím říct, na to, jak velký je to přítel, tak ještě nic, jo, a to mimochodem točí tady vedle, a to je jedno, ono, a prostě každý přátelství, to je nahoru a dolů, jo. Ale první mě přeje vždycky moje babička a ta Marky děda den dopředu. Protože mají strach, že by mě nestihli ten den.